Pěkný dobrý večer. S kopřivnickým vozem, vyrobeným v 50. letech minulého století pro potřeby armády, projel Afriku, Asii, Austrálii a začátkem tohoto roku i Jižní Ameriku. Těch letošních 11 000 kilometrů tak zvýšilo bilanci spolehlivého veterána na 65 000 jen za uplynulých 22 let. Kdykoliv je řeč o legendární Tatře 805, s níž kdysi projeli Asii i Zikmund s Hanzelkou, nezapomene zmínit, že Tatra má duši a rozhodně vás nenechá ve štychu. Hostem dnešního pořadu před půlnocí je cestovatel a dobrodruh Petr Kopečný. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se vám líbí to přízvisko dobrodruh? Pyšníte se jim nebo vás trošku zlobí? Ne, zlobí mě. Je to tak? Beru to jako spíše cestovatel. Cestovatel. Mně je příjemné si s vámi teď povídat zrovna v brněnském Typosu, protože právě odsud všechny asi čtyři velké cesty po kontinentech začínaly. Je to tak? První byla v 89. Já se zkusím. To bylo první cesta brněnských horbalistů vlastně do severní Afriky. To auto vlastně vzniklo pro potřeby vlastně naší organizace tenkrát pod Svazarmem a sloužilo nám jako dopravní prostředek a vlastně sanita. To bylo tenkrát ještě pod Svazarmem. Řekněte, na tyhle ty velké expedice, jak se schánějí peníze? Jak to bylo před sametovou revolucí? Jak je to teď? No, prakticky stejný. Musíte je vydělat. Nikdo vám nic nedá zadarmo. Ne. Jaký mají smysl tyhle ty výpravy za poznáním nebo za čím? Dáváte si nějaký vědecký úkol, nebo jste opravdu, jak se po staru říká, cestovatelé a prostě koukáte, vnímáte? Každá ta cesta měla takový nějaký téma. Vždycky byla podložena nějakou knížkou. Ať už to byla první cesta doktorky Uličné, do Afriky v dubnu nejezděte, nebo druhá cesta prostě doktor Pousta, Asie, 20 000 kilometrů po Mongolsku. Je to vždycky prostě nějaký téma navázaný na to, aby bylo poznání, srovnání a vlastně vniknutí do toho světa, jaké v té současnosti, kdy projdete je. A věřte mi, že se to hrozně mění. Dřív byl problém třeba zavolat z Afriky, najít fungující telefon a zavolat domů. Dneska je problém najít místo s nějakým originálem, nebo prostě nezavalený šunty. Chcete říct, že všude už se pořádají představení pro turisty i někde v Andách ve výšce 5000 kilometrů nad mořem? To chci právě říct. A takový osobní věci, kterým se prostě nachomitnete, jak se nám to podařilo třeba k divadlu při překročení chilských hranic. Že jsme přijeli v podvečer do vesnice, která prostě měla oslavu tím, že přijelo loutkové divadlo a hrála kapela, která tam přijela a nebylo nic aranžované. My jsme se toho zúčastnili, má obrovské náboje, obrovskou sílu. Vy jste tentokrát projížděli Jižní Amerikou i zeměmi, kde mohlo být teoreticky velice horko, Bolívie, Venezuela, Kolumbie. Než jste se ale vypravili, jakou jste tentokrát dělali přípravu? Vy nejste žádnými nováčky, už 22 let se vypravujete na takovéhle expedice, či víte, co to je připravit se na ní. Tentokrát ta příprava vypadala jak? No, začátek byl krutý, protože jsme měli vyjet před rokem a měli jsme problémy s dopravcem, který nás provázeli i letos, ale toho se nechci zmínit. Jinak příprava spočívá v tom, že se kompletně připraví celý auto, připraví se trasa a připraví se takový rozpis prostě dní, kdy kam máte dosáhnout toho, abyste dosáhl letenky zpátky. Pak se přidává nebo se ubírá podle toho, v jaké situaci se prostě nacházíte. Já jsem si všiml na vašich stránkách, že je tam krásná mapka Jižní Ameriky a teď je tam animace, kdy červenou čarou se vykreslí předpokládaná trasa a potom přerušovanou černou čarou kolem ní směruje ta reálná trasa. Co všechno způsobily ty změny? No, vždycky každý den děláme takovou nějakou večerní přípravu na ten další den podle nějakých prostě průvodců a takhle. Ještě doplňujeme vlastně ty údaje, co bychom mohli vidět, když bychom nemuseli moc zajíždět, ale viděli jsme to a neminuli jsme to. Takže to je ta příčina toho kličkování, to je ono.
taky vlastně vy nemáte žádný, jak jsem říkal, vědecký úkol. Vy chcete vidět ta místa a pak o nich vyprávět. No, vědecký úkol, jako to je dneska už na jako opravdu expedice s obrovským zajištěním a to poznání, to je asi dostačující, jak pro osobní život, tak pro vlastně srovnání tady toho. Tak tedy je, vraťte se v myšlenkách, je 6. ledna 2011. Vy vyrážíte letadlem, Tatra už je naložená a přistáváte ve Buenos Aires ano. Za dobrých větrů a vyzvednete auto a jedete. Tak jednoduché to bylo? Ne, tak jednoduché to právě nebylo. Zase právě se do toho ty dopravci, kteří nedokážou prostě připravit všechno tak, abyste to auto opravdu jenom převzali, tak vás dostávají do problému, kdy měníte, třeba konkrétně teď to bylo to, že jsme měnili adresu majitele, která měla znít na mě, ale já nemám bydliště prostě v Buenos Aires a tím se to všechno zkomplikovalo a prostě stálo nás to 4 dní obrovského úsilí, aby jsme to auto dostali z přístavu. A obrovských peněz taky? I to. Ono, mě se hned chce říct, přestože za chvíli se vás budu ptát na to, jak vzpomínáte na jednotlivá místa, na různou mentalitu počasí, typy krajiny, kterými jste projížděli, tak bohužel ta expedice, členové výpravy jsou šťastně doma, ale ještě není všemu konec. Tatra je stále ve Venezuele. Čím to? Jo, to vypadá, že si stěžuju, ale opět je to dopravce, který na celé čáře selhal a vlastně ta Tatra opravdu tam zůstala a nemůžeme ji dostat do republiky. Nevím, měl bych někoho vyzvat, kdo to umí, aby nám pomohl, protože už je to kus, který by se měl vrátit a neměl by zůstat na paspas prostě. Nevím, co o tom říct, je to moc čerstvý a tu pomoc opravdu potřebujeme, protože to nedokážeme dotáhnout zpátky. Dokonce, když i teď jste si hluboce povzdechli, kdykoliv mluvíváte, co jsem měl možnost nahlédnout, o té Tatře, tak o ní mluvíte nikoli jako o stroji. Vy říkáte, že Tatra má duši. Vlastně vy jste jeden z řidičů předpokládá, nebo každý z členů výpravy je zároveň opravářů. Ten vůz té historie sama o sobě tedy mezi námi. Jak se udržuje a připravuje na expedici vůz z roku 1957? Snažíme se dostat do, nebo udržet původní stav. Ale původní stav nejde třeba udržet kvůli vývoji benzínu ve světě. Dřív byly motory na olovnaté benzín a ty už dneska nestačí. Dřív auta jezdily pomalejš a dneska jezdí auta rychlejš, takže se upravují brzdy, výroba jiných prsátek brzdových, jiný motor se namontuje, samozřejmě tatarovácké, ten, který je schopen překonat 5000 výšky. Já jsem dokonce četl, že vy vlastně před každou expedicí měníte motor. Proč to? No, to je právě z důsledku těch benzínů. Benzíny v Mongolsku obsahují nějaké kaolíny nebo prostě tyto přísady. V Austrálii, v střed Austrálie je zásobené benzínem na úrovni našeho technického benzínu, protože místní obyvatelé aboriginci, tak nám to bylo řečeno, čichají a aby jim to znemožnili, tak ten benzín prostě je špatný. A ty detonační spalování, které tam vznikají, tak ten motor poškozují. Tentokrát jsme namontovali šestiválcový motor Tatra a ten už byl uspůsobený pro bezolovnatý benzín, který teda musím říct, že v celé Latinské Americe je vynikající. Cože, bylo to pro vás překvapení, jako zkušené cestovatele? Bylo to překvapení. Ale příjemné tentokrát. Příjemné. Naopak jiného typu překvapení mohlo nastat, když udržujete-li veterána v chodu, můžu říkat vaší Tatře veterán? Ano, je. Je to zasloužil veterán, schopný. Udržovat jej vůbec v chodu tady doma je těžké, protože scháníte díly, předpokládám, už ani v Tatře Kopřivnice nemají všechny na skladě. Scháníte je po stodolách, po burzách. Ano, podvozky, které se podařilo zachránit, tak si se berou náhradní díly. Čili už to je dobrodružství. Jak teprve potom někde v Andách nebo někde v Peru? No, jak to funguje? Já zaklepu. Dosud nás Tatra nenechala ve štychu a opravdu jako prostě jsme se vrátili vždycky s těma dílama, co máme. A těch závad je strašně málo, nebo je neuvěřitelně málo. Přesto byla nějaká chvíle, kdy jste si říkali, tak
tohle už nepůjde. 500 kilometrů od jakékoliv civilizace, dílničky, to přeháním samozřejmě, ale... Ne, stále mohl bych vzpomnět. Zapadli jsme v Tunisu u alžírských hranic do Dun, a protože asi 3 dny předtím nám prostě auto spadlo do vádí zpátky a zarazilo se o kámen, tak jsme vyvrátili zadní polonápravu. Ale nevěděli jsme o tom, pokračovali jsme ještě těch 300 kilometrů a teprve v těch dunách se to projevilo a tam jsme poškodili talířový kolo. Takže jsme ho vymontovali, přepsali ze 4x4 na 4x3, pokřtili Tatru a vrátili jsme se jako na 3 hnaný kola. A ještě jedna taková vzpomínka je, to taky nevím, který auto současného výrobce by to dokázalo. Když jsme byli asi 180 kilometrů před Omskem, vraceli jsme se z Ázie, tak se nám znenadání auto zastavilo a zablokovali kola. Nemohli jsme přijít na to, co to je, pak jsme přišli, že jsou to vysypané ložiska v převodovce. A takže postupným vycukáváním klecí těch ložisek jsme uvolnili tu hřídel a těch 5500 kilometrů bez těch ložisek jsme prostě dojeli do republiky. Vy máte takovou sbírku zázraků, co se životnosti Tatry týče. To jsou opravdu zázraky. Víte si, kola vaší Tatry se dotkla 4 světadílů. Jsou to různé typy nároků na ten vůz? Jsou každé světadíly jiné. Austrálie je nepředstavitelně tvrdá, hrubá. Velký opotřebení pneumatik, je to takový prostě nezvyklý. V Ázii měká, jsem tam nějaká vyvřelině, jako není to tak náročný. Teďka bylo hodně kamení v Andách a jako podvozek dostal hodně zabrat z těch kamenů, které jsou prostě větší a neodvalí se. Ostatní Tatra jakoby vymáčkne s bokem nebo je přejede, ale některý prostě byli pevný, takže každé světadíl má něco. Afrika samozřejmě, písek, že nádherné. Nádherný písek, říká. Ano. Ležíte na Sahaře a díváte se na tu nebeskou klembu a stejným tím zrnkem písku a to si člověk každý by měl uvědomit. To se krásně poslouchá. Pojďme k té poslední výpravě z tohoto roku. Nestihneme projít, to jsou vlastně celé nebo necelé 2 měsíce? Dva měsíce. Když teď uléháte, zavíráte oči, které místo, která situace vám vytane na mysli? 1, 2, 3? No, je to moc čerstvý, hodně, ale obrovské masiv Raskaránu, kde zůstali naši horolezci před 40 lety, ta obrovská masa, která se vyvalila, vlastně půl hory upadlo do údolí a to vás jako oslovuje. A když jsme z toho místa odjížděli, tak jsme přejížděli sedlo 4700 metrů. Na jedné straně vynikající cesta nebo pista, ale vynikající. Na druhé straně na návětrné, prostě deštová, byly obrovský problémy vůbec ten svah sjet dolů kvůli blátu a kvůli náročnosti a končili jsme ráno o 3:30. Takže to byl takový jako zážitek extrém. Extrém byl i prostě výstup v Bolívii, jenom na Solní jezera, nebo prostě do výšek 4300, nikdy jsme tam nikdo nebyl, bylo to pro nás nový. To bylo zajímavé hodně. Teď mě napadá, že vlastně jak vy, tedy lidský organismus 5 členů výpravy, tak stejně tak samozřejmě organismus v uvozovkách té Tatrovky byl vystaven docela velkým klimatickým rozdílům. Zkuste je přiblížit. U nás to bylo tak, že někdo si stěžoval na bolesti ve spánku. My jsme měli strašně málo aklimatizace. My jsme třeba z Chile s Atakami, z města Atakami, kde končí Dakar třeba jedna setup, tak to je 2200 metrů, myslím, tak jsme stoupali do 4,7 na celnici, pak jsme klesli na 4,3 a další den prostě jsme se pokoušeli vystoupit na sopku 5900, což se Martinovi Falcovi podařilo. A my jsme to tak nějak hnali, takže ten organismus byl hodně vystavený, ale snášel to poměrně dobře. Tatra to snášela ve vynikajícím stylu, když dole jedete na štverku a
postupem výšek prostě ten pedál doslova měkne, motor nechce točit otáčky a vy už hledáte ten výkon prostě přeřazováním na redukované rychlosti a snažíte se vyjet. Ale nejsou to jenom proměny klimatické, ale třeba proměny mentality lidí. Když si vzpomenete, bylo to jiné v Bolívii, v Kolumbii, ve Venezuele. Nějaký příběh pojící se s tím, jak jste mohl nahlédnout do myšlení místních? Ty lidi žijou na jiné úrovni, na té úrovni, která je přibližuje k přírodě a v té přírodě žijí. Je pravda, že na druhé straně už jsou prostě spíš zavaleny odpadky někde v některých místech, že to se prostě roztáhlo po celém světě. To dřív nebylo. Při těch prvních výpravách jako doslova ty smetiště nebyly všude. Ale oni jsou nesmírně upřímní, nesmírně prostě přívětiví a nenašli jsme jediné prostě nějaké prostě náznak něčeho, že by nám nepomohli nebo prostě neměli o nás zájem nebo nechtěli s námi prostě hovořit. Chtěl bych opravit názor třeba na Kolumbii. Možná, nevím, nesetkali jsme se s tím. Tam nějaký narkotika jsou nebo prostě drogy. Ale ty normálníma cestama prostě tě na to nerazíte. Tam jsou lidi, kteří jsou pěkně oblečení, sportují, starají se o psy. To už jenom prostě takhle, když projíždíte a vidíte tady tuhle tu tak nějak prostě posazenou společnost, tak jako myslím si, že je potřeba si opravit ten názor. Na druhou stranu, když jsem pročítal deník o vaší výpravě, to psal Martin Fod. Říká tomu doktor, nepletuli se? Profesor. Je profesor, ano. Tak tam byl takový zajímavý postřeh, že vlastně ta krásná příroda a ti přívětiví lidé vám dají zapomenout třeba na tu bolivijskou realitu. A u jedné benzínky vlastně ten malý chlapec nebo mladý hoch se zeptal, jestli nemáte něco k jídlu. A tam vám došlo, že ti lidé mají možná větší hlad než vy, kteří spoříte. Ano, vzpomínám si, večer jsme potřebovali nějaký přísady do benzínu, potřebovali jsme benzín, tak jsme zastavili u jedné polozhaslé benzínky, kterou jsem myslel, že je prostě v provozu. A vyšly dvě nebo tři malé holky a když nebyl benzín, tak si řekli o jídlo. Dostali placky, co jsme měli samozřejmě. Víc jsme jim nemohli dát, je to takový problém asi. V určitých místech to je problém. Ta obživa je tam hodně jako daleko vzdálená od možnosti těch lidí dosáhnout. Na jedné straně je to vstřícnost, úsměvy a široké srdce místních. Na druhou stranu, jak to bylo s místními autoritami, s byrokracií v různých zemích? No, když řeknu takhle, že všechny hraniční přechody jsme přešli vlastně během třeba 20 minut, tak mě nebudete věřit. Opravdu nebyl problém přejít hranice v těch 10 státech. Díky tomu, že jsme měli karnet, díky tomu, že jsme prostě měli všechno připravené. Brazílii třeba nezajímají prostě věci auta, co se přejíždí, prostě zajímají jenom lidé, aby přešli a takhle. Tak jako tento problém tam nebyl. Problém nastal až v té Venezuele. Tam ta Venezuela je dost taková rozpolcená, protože jak jsme do toho nahlídli, tak něco je státní a něco je soukromý. A co je státní, tak je vlastně zestátněný a zůstali tam třeba ředitelé a zaměstnanci stejní. A už to nějak moc prostě nefunguje. A s těma soukromníkama to vůbec už nefunguje. Vlastně ten stát proti tomu. Jsou tam obrovský paradoxy. Tam je 50 kW za 15 korun elektřiny. Voda je tam zdarma. Benzín tam stojí 72 halířů litr. Je to prostě... To jsou velká gesta socialistického prezidenta Hugo Chávez, on, jestli se nepletu. On dělá i takový gesta, že lidem, aby pracovali, tak nabídne třeba půdu. Ale on chce, aby na tom dělali, takže když oni na tom nedělají, neobdělávají to, tak nemají výnos a on jim to zase veme. Nebo ta organizace nějaká, která jim to přidělí, tak jim to veme. Ale oni, kdyby dělali, tak mají zaručeno, že to od nich stát odkoupí. Ono je to takový jako lepší prodávat pomeranče a banány, které rostou všude, než něco dělat. Tak bych se na to díval dneska.
třeba pro průměrně vzdělaného Američana, který se nedostane do Evropy, tak přestože slyší, rozliší Paříž, že patří k Francii, Berlín k Německu, tak v podstatě Evropa je pro něho jedna taková placka. Když člověk navštíví nějaký vzdálený kontinent, tak taky si říká, prostě to jsou ti jeho Američané. Kdybyste měl rozlišit mezi těmi národy od Ekvádoru po Venezuelu, Bolívii? No, já bych to si vztahl spíš k Československu. Mm-hmm. Československo má zvuk. Československo občas uvidíte javu, čezu, uvidíte tam RTOčko, autobus, normálně karosu, ale z České republiky nebo Slovensky tam nevidíte nic. Opravdu ten průměr prostě jde těžce zpátky. To je jeden takový. A když řeknete Česká republika, tak jim to nic neříká. Když řeknete Československo, dokonce přesně vás zasadí do té Evropy. To je poznání z Latinské Ameriky. Přinášíte si asi více takových poznání překvapivých, ať už o sobě samém, o vlastní zemi nebo o těch zemích, které jste navštívili. Chystáte nějakou publikační činnost, cyklus přednášek? No, první, co nás teďka čeká, je filmový festival cestovatelů ve Zlíně 18. až myslím 23. 4. Bohužel auto tady asi nebude. Pak samozřejmě chceme dopsat knížku, která se bude vlastně skládat z těch 4 deníků palubních. Taky by k tomu mělo přijít. No a přednášky a tady tohle toto samozřejmě asi jo, ale teď si musíme odechnout a to auto dostat zpátky. Předpokládám, že nebo přeji vám, aby došlo k tomu šťastnému návratu. Neříkejte, že přes současné starosti už nepřemýšlíte, co bude příště. Takže co bude příště? Ne, tyto otázky už... Ne, to, o tom bych se dlouho rozpovídal. Proč někam jinam, ať to bylo na velvyslanectví prostě v Mongolsku, kde pan velvyslanec říkal, a kam příště? Třeba další A, já jsem říkal, ano, to jste říkal, třeba Austrálie, říkám, tak Austrálie, tak jsme jeli do Austrálie, ne, opravdu, toto byl takový konec. To byl vlastně projekt 4xA, že? Amerika, Asie, Austrálie, ale co to Ečko? No, to jsme tady absolvovali vlastně takový cesty, když to tak vemu, offroadácky, který prostě nás zavedli na soutěže trofy a to auto bylo naším doprovodným vozidlem, takže Ečko je víceméně už světý. Že Evropu už máte zmáklou. Jak máte zmáklou práci s týmem? Předpokládám, že vy jako osoba, kolem které se to celé shromažďuje, jak jste, těmi týmy už prošlo vlastně 17 členů, jestli ano. Se nepletu. Více jim to byly 4-5 člené týmy. Máte nějaký recept na to, jak dovést ten tým šťastně domů, nejen co se týče náhradních dílů, ale aby to neskončilo rozhádaným pytlem blech? Ano, je to tak, že ten, kdo je v tom týmu, by se měl snažit prostě pracovat pro ten tým. Měl bych chtít vyčnívat. Jakmile chce jenom něco navíc, už to dělá zlou krev a tak dále. Takže v těch tolerancích je to potřeba udržet, ale tento tým byl vynikající. Jak vlastně se sejde takový tým? Tento rád jsme skládali 2x po sobě a je to těžký. Je to těžký sehnat lidi, kteří jsou ochotní prostě na 2 měsíce odjet, odříkat si a pak, když prostě průběh té cesty naznačuje, že poznávají něco, co jim nenabídnou cestovní kanceláře, tak zjišťují, že to opravdu za to stálo, to úsilí a jako něco každému dá prostě. Na něco, co vám tahle výprava dala, asi odkazují i tyhle předměty, co to je? Tak právě, že nechci vozit věci, které jako nemají nějakou tu, tak tady jsem našel umělce, vodopády Iguazu. Hrozně se mi to líbilo, přede mnou to stvořil, takže jsem si to od něho koupil, mám tady jeho monogram. No a tento kamen, když jsem byl na kresbách v Nasce, tak mě odkázal třeba už na tušení stínu, doktora Součka knížku, kterou jsem jako kluk četl. Takže jsem si od místního tento výškarabu vlastně na tom kamenu. Když se podíváme pořádně, tak vlastně to jsou ty obrazce. Dovezu.
Viděli jste, vy jste vlastně, četl jsem v deníku ty velké obrazce, že byla špatná viditelnost. Nemohlo ale startovat letadlo, ale tento obrazec je při cestě a jeho možnost patřit prostě z výhlídkový věže, která je tam postavena k tomu účelu. Předpokládáte, že by vás vůz Tatra mohl ještě něčím překvapit? Tatra 805 teda? No, překvapila by mě Kopřivnická Tatra, kdyby něco podobného začala vyrábět. Protože valník, cisternu, autobus této velikosti je tam strašně žádaný a není tam. I to bylo jedno z poznání, které si přinesl Petr Kopečný z cestě po jižní Africe, promiňte, Americe. V Africe jste byli samozřejmě taky. A já vám přeju, ať Tatru zase uvidíte na vlastní oči. Děkuji, že jste přišel. Já děkuju. A vám přeji pěknou dobrou noc.